Vítám vás ve videovzoráku algebry prázdnové série x. Nejdřív vám připomenu, na co se úloha vlastně ptala. Potom ukážu, že stačí vlastně vyřešit méně obecnou úlohu. Potom vás nechám nahlédnout do toho, jak jsem o úloze vlastně přemýšlel. A nakonec úlohu doklepneme. Tak začínáme! Tak, zadání říká, že jsou daná nějaká čísla x1 až xn, k tomu nějaká podmnožina indexu m a chce se dokázat, že pro jakákoliv taková čísla, jakoukoliv podmnožinu, platí takováhle nerovnost. Tak to trochu rozklíčujeme ještě, co to říká. Tak ta levá strana, ta je jednoduchá. To jenom podbalíme nějaká čísla a ty sečteme a umocníme na druhou. A ta pravá strana, tak tam vždycky vezmeme nějaký interval, několik po sobě jdoucích těch čísel a to zase taky sečteme a umocníme na druhou. Jenomže tentokrát sčítáme přes všechny takovéhle intervaly. Takže na pravé straně toho vlastně máme mnohem víc než na té levé. Tak to jako vypadá docela přirozeně, že ta pravá strana bude větší než ta levá. Ani to nevypadá, že by to mohlo vycházet moc těsně, ale možná se pletu. První věc, když máme daná nějaká ta čísla a chceme ověřit, že ta nerovnost platí pro všechny možné množiny m, neboli pro všechna možná podbarvení, tak to samozřejmě stačí vyzkoušet pro ta podbarvení, která v součtu dají největší možnou absolutní hodnotu. A to je buď tehdy, když podbarvíme všechna kladná čísla, nebo když podbarvíme všechna záporná čísla. Takže můžeme rovnou předpokládat o množině m, že nastala jedna z těchto dvou variant. A stačí to dokázat teda pro tenhle případ. A dokonce můžeme půlno předpokládat, že jsme vybrali ta kladná čísla, protože v opačném případě jenom změníme znaménko. A druhá věc, já teď budu s těmi čísly provádět nějaké operace a každou tou operací nezměním levou stranu a snížím pravou stranu. Konkrétně z té pravé strany zahodím nějaký sčítanec a všechny ty sčítance jsou nezáporné, protože to jsou do druhé mocny, tak to snížím. Čemu mi tohle to bude? To mi bude k tomu, že já budu vědět, že když dokážu, že ta nerovnost platí po provedení těch operací, tak budu zpátky vědět, že ta nerovnost platila i předtím. Takže tím redukuju zadání. A jak vypadají ty operace? Tak jedna operace, když vidím, že první číslo není podbarvené, tak ho jednoduše škrtnu a tím mě jenom zmizí ty intervaly, které začínaly na začátku. Podobně můžu škrtnout poslední číslo, pokud není podbarvené. A druhá operace, když mám dvě čísla, která jsou vedle sebe a nejsou podbarvená, tak je sliju do jednoho a sečtu a tím vypadnou ty sčítance, které odpovídaly těm intervalům, které dělily ta dvě čísla. A stejně tak já můžu slít intervaly, které slít čísla za sebou, která všechna jsou v množině. A jak to teda potom dopadne, jak jsem to redukoval, tak stačí mě to tudíž dokázat tu úlohu jenom pro případ, kdy n je liché, množina m jsou lichá čísla od 1 do n a ta čísla se střídají kladné, nekladné a tak dále. Už víme, že to stačí dokázat pro případ, kdy se to střídá kladné, nechladné, kladné, nechladné, kladné,
tak co to zkusit? Jednoduše dát 1 minus 1, 1 minus 1, 1. Jak by to vyšlo? Tak levá strana, to je 3 na druhou, to je 9. No, co je pravá strana? Tak tam se sčítá přes všechny intervaly. A když má interval sudou délku, tak se nasčítá na nulu a vůbec ho nezapočte. A když má interval lichou délku, tak se nasčítá na jedničku nebo minus jedničku, ale po umocnění na druhou to vyjde vždycky 1. Takže vlastně pravá strana rovnice je počet těch lichých intervalů. No a kolik je lichých intervalů? Máme tady 5 intervalů délky 1, 3 intervaly délky 3, 1 interval délky 5. To je dohromady taky 9. Takže to vyšlo dost těsně. A využili jsme přitom jenom ty liché intervaly. Tak co takhle, že by ta nerovnost platila i tak, že bychom na pravé straně sčítali jenom přes liché intervaly. Může něco takového platit? No, tak to vyzkoušíme. Jak to vyzkoušíme? No, zkusíme to pro malé případy. Tak pro... Když n je 1, tak je to triviální. Tak co když n je 3? Když n je 3, tak já budu místo x1, x2, x3 psát ABC, později ještě DE. No a chce se teda dokázat nějaká takováhle nerovnost nebo vyvrátit. Tak to roznásobíme, odečteme levou stranu A na druhou, 2AC, C na druhou. A zajímá nás, jestli to, co zbylo, musí být vždycky kladné nebo nemusí. A ono musí, protože s trochou algebraického vhledu vidíme, že tohleto je čtverec B plus C na druhou a tohleto je taky čtverec A plus B na druhou. Tak dobré, tak pro N je 3 to platí a tak to zkusíme, jdeme dál. Zkusíme to pro N je 5. Tak si to zase napíšeme, roznásobíme. Nepochybuji, že vy byste se určitě dopočítali a vyšlo by vám to. Ale já bych se do toho akorát zamotal, takže já si to budu kreslit. V tom roznásobeném tvaru mám jenom členy tvaru součinu nějakých dvou neznámých. Takže já místo toho, abych napsal tenhle součin, tak udělám na příslušné místo tečku do tabulky. Třeba místo, abych napsal A na druhou, tak tady udělám tečku na políčko AA. Místo, abych napsal CD, tak udělám tečku buď tady na tohle políčko nebo na tohle políčko. Tohle kreslení má ještě tu výhodu, že se v něm dobře roznásobuje. Když chci třeba zakreslit A plus B plus D, to celé na druhou, tak se mi stačí podívat na příslušné řádky a sloupce v tabulce a udělat puntík do jejich průniku. No, tak jdeme na tu nerovnost. Jak vypadá pravá strana, tak to sečteme ty liché intervaly, těch 5 intervalů délky 1, ty 3 intervaly délky 3, ten jeden interval délky 5 a odečteme od toho levou stranu. Neboli součet přes M to celé na druhou. A zajímá nás, jestli to, co zbylo, se dá zase zapsat jako součet nějakých čtverců. Při tom rozkládání na čtverce už můžeme využít toho, že známe případ rovnosti, že víme, že když to je 1 minus 1, 1 minus 1, 1, takže to vyšlo těsně. Neboli v tomhle případě ty čtverce, na které to rozkládáme, musí mít taky součet 0. Tak můžeme od toho odečíst třeba tady tyhle ty dva intervaly délky 4 a co nám zbylo, to už
je jenom součet čtyř intervalů délky 2. Tak toto dobře vyšlo. A když si vzpomeneme, jak to vyšlo pro NJ3, tak tam taky jsme odečetli od pravé strany levou a to, co zbylo, byl přesně součet sudých intervalů. Stejně jako pro případ NJ5, no tak to nejspíš bude fungovat pokaždé. Tak úloha je skoro dokázaná. Zbývá jenom doladit detaily. Tak budeme rovnou na začátku předpokládat, co už víme, že můžeme předpokládat. Že n je liché a že množina m jsou lichá čísla od 1 do n. A chceme dokázat takovouhle identitu, protože jakmile ji budeme mít dokázanou, tak potom stačí přesunout nezáporený součet přesudé intervaly na pravou stranu a tím dostaneme přesně tu nerovnost, kterou chceme dokázat. Takže zpátky k identitě. Dokážeme ji tak, že to roznásobíme. A po roznásobení se tam vyskytují členy tvarů xk, xl, kde k je menší než l, a nebo tvarů xk, a potom budeme l předpokládat, že je rovno k. A tyhle ty členy mají tu vlastnost, že vypadnou přesně z těch sčítanců, které obsahují jak xk, tak xl. No takže v podstatě potřebujeme pro každé k a l ukázat, že máme stejně sčítanců, co obsahují xk i xl, nalevo jako napravo. Tak si nakreslíme všechny možné intervaly, tabulku všech možných intervalů, co obsahují xk i xl. Takové intervaly budou začínat něčím mezi x1 a xk včetně a budou končit něčím mezi xl a xn včetně. A které tyhle ty intervaly jsou liché a které sudé, tak každopádně interval od x1 po xn je lichý, no a pak už se to střídá šachovnicově. A teď si už jenom všimneme, že když aspoň jedno z čísel xk, aspoň jedno z čísel k nebo l je sudé, tak potom příslušný rozměr téhle tabulky je sudý a proto sudých intervalů je stejně jako lichých intervalů a tím pádem to vychází. A když zrovna k i l jsou liché, tak pak je těch lichých intervalů o jeden víc než sudých intervalů, ale to přesně pokryje tady tenhle ten sčítanec. Tak to je všechno. Jak prosté, že?